Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a právě jste zhlédli ochutnávku tohoto dílu. A o čem bude tento díl? Tak určitě to bude o šatnicích, o skříních, o šatnách, protože máme jaro, i když teda počasí nám kolísá zleva doprava, chvilku jdete do zimního kabátu a chvilku se vracíte pomalu do letních pantofličků. Takže je to doleva doprava. Ale o tom to jaro je to, máme apríl, to znamená aprílové počasí je tady. A my si dneska ukážeme, když budete teda třídit ty šatníky a proč to vlastně dělat, si taky povíme, protože je pravdou, že někdo si řekne, tak prostě začnu nosit to, co je jarní. Udělejte si na sebe chvilku. 2 hodinky, 3 hodinky stačí k tomu, abyste z té skříně vytáhli úplně všechno ven. Vytřelí. Má to i psychologický podtext, protože vy se vlastně připravujete na to období. Provoníte si tu skříň, dáte pryč ten prach, který tam vzniká vždy, protože z oblečení ty malé částečky vždy padají a prostě tvoří se tam, i když byste řekla, že máte v šatně čisto nebo ve skříni. A doporučuji tam přidat nějakou vůni, vaši oblíbenou, ať už je to levandulový pytlíček nebo něco svěžího, citrusového, cokoliv, co provoní tu skříň, když otevřete ráno tu skříň, tak ať je to radost už vlastně každý ten moment v tom životě, ať už otevřete oči, vezmete si nějaký župánek, tak ať každá z těch činností, kterou vytváříte, vám přináší radost, protože co si budeme povídat, někdy to není lehké v tom životě, můžete mít starosti, splín, někdy přijde, ani nevíte, odkud přišel, tak zkuste maximálně si udržet harmonii a klid právě díky těmto malinkým věcem, které vás budou posouvat nahoru. A k tomu patří i váš šatník. My se dneska zaměříme také na boty. Podceňovaná záležitost, takže až budete vlastně dělat ty šatníky, tak k tomu přidejte boty. Všechny si je vyndejte a přemýšlejte. Zda jsou tam kožené boty, když jsou kožené, jestli jsou správně vyživené, jestli jsou takové jako sfraštělé, seschlé. Je dobré použít například krém na boty, který je vyživý. Aktuálně na www.lagabriela.cz najdete podle nás ty nejlepší výrobky, přípravky. Proč mě baví, vám řeknu ve stručnosti a rychle, protože můžu čistit boty s dětmi. Oni jsou na přírodní bázi, nejsou tam, je tam minimum nějakých hnacích plynů, některé dokonce žádné hnací plyny nemají, takže jsou ekologické, takže i kdyby se jako postříkali navzájem, tak se vlastně nic nestane, což je super. A díky tomu to uklízení botů je vlastně zábava, protože oni se jako perou, kdokoliv bot udělá. A můžete si z toho udělat takový společný projekt, pokud máte vnučky, vnoučata nebo vlastní děti. Jestliže nemáte, tak samozřejmě kupujete si dražší boty, tak chcete, aby dostali tu maximální péči. Takže mrkněte u nás na e-shop na péči o obuv a když máte doma všechno, co potřebujete, tak se starejte o ty botky. Aspoň jednou za čas takovou kontrolu, přeci jenom jestli nepotřebují podbití podpatky upravit, anebo už jsou teda na vyhození. Pokud jsou schozené do jedné strany, nemilosrdně vyhazujte a vím, o čem mluvím, dělám to úplně stejně, takže musím být k sobě přísná, i když se mi boty prostě líbí, ale jsou schozené, musí jít z domu. A o botech si povíme ještě něco, konkrétně tady o Hispanitas, ale za mnou už vidíte, že jsem sladila, a doufám, že už to teda poznáváte vy na druhé straně, že jsem sladila takové pruhy vlastně obuvy a toho oblečení, které se k sobě hodí. My si ukážeme v tomto díle takové malé rodinky, to znamená malé celky, které se dají takhle krásně vzájemně prokombinovat a ukážeme si tu hru a tu variabilitu toho nošení. Já jsem se v tuto chvíli zaměřila na takzvaný městský look, něco ve středu. Není to hodně elegantní, není to ale ani sportovní, nenajdete tam vlastně žádné tepláky, takže uvidíte, že je to takový ten šatník, který podle mě má u vás ve skříních většina z vás, takže začneme něčím takovým nekonkrétním, ale zároveň v barevné typologii. Hlavně teda budeme lišit teplý a studený podtón, protože ty z vás, které úplně neznají barevnou typologii, tak by se nám v tom ztratili. Takže tady můžete vidět vlastně nádech do teplých tónů, tady třeba typická sukně z teplé variace, ale to si hned řekneme, jakmile si pustíme video.
kde si paradoxně ukážeme tady tuhle tu nádhernou letní paletku, teda toto už není léto, ale tady, jak vidíte, tak takhle nádherně letní paletka. A proč jsme k tomu vybrali doplňky, které jsme k tomu vybrali, si povíme za moment. Viděli jsme letní paletu a tady se zastavíme a řekneme si takové kliše, dogmata, které tak putují třeba i časopisy a různými. Jedna paní povídala druhé a tak. Bílé boty se hodí ke všemu. Jo, jo, jo. Jasně, hodí se ke všemu, pokud máte můj šatník. Protože tím, že jsem zima, tak bílá je v mojem portfoliu a je jasně definovaná. Ještě tady má stříbro, to znamená studený kov. A tady vám ukážu, jak se ke všemu prostě nehodí. Protože když vezmeme tuhletu stupně, já vezmu teď úplně jako protipóly, které uvidíte. Když si oblečete toto, úplně to vypadat dobře nebude. Nebude to harmonické, bude to trošičku takové rušivé. To samé se stane, když já to dám k těmhle pudrům. Najednou ta bota vypadá prostě šedě. Není to ono, je to takové úplně
Úplně to není vončo, našla bych prostě lepší boty, takže vždycky volte tu nejlepší možnou variantu. Ale ve chvíli, kdy to dáme k tomto, tak to je to právě ořechové, tady to zaklaplo. Takže bota pro paní, která je v tomto portfoliu a my vždycky volíme ty boty tak, abyste si našla každá z těch stylů a každá z toho oblečení tu svou botu. Takže vidíte, že nejoptimálnější verze boty, jestliže chci tenisky nosit k této sukni, tak je samozřejmě tato, protože to je nádhera, to je něco, když půjde žena třeba s nazrzlými Tizianovými vlasy tady v téhle kombinaci, tak já se zastavím a určitě jako předá mi tu nádhernou energii. A o tom ta móda vlastně je, o tom je ten, to oblékání, aby jsme předávali i tím vizuálem tu krásu, která je v nás. Kdo ji nemá, tak ji objevte a jde to teda obráceně, přes to oblečení se ta energie z vás vyzáří, anebo na ruby. Máte ji a chcete ji pořád schovávat a to je velká škoda a trpíte tím vy i to vaše okolí. Takže zkuste ukazovat víc ze sebe, zkuste se nebát, protože strach je váš největší nepřítel, ať už v životě, anebo teda v té módě. A tady to vidíme, že opravdu dají se udělat překrásné kombinace, které stojí za to. Teď se půjdeme podívat na video, kde si ukážeme kombinaci zimní. A tady na mě vidíte, teď si říkáte, jako já chci ten rolák. Ten rolák tady byl na podzim, je to ten z té síťoviny z Kiri. Já vám řeknu, že jsem ho nosila od podzimu vlastně až do teď, téměř pořád. Vždy, když byl jakoby vypraný, tak jsem ho na sebe dala. A už teď vám můžu prozradit, že na podzim nám přijede taková nádherně zelená, žlutá, nebo třeba královsky modrá. Takže líbí se vám tyto šaty, chtěli byste to nosit takto? Tento rolák už nemám, ale pokud si je pořídíte, teď je vynosíte vlastně jaro, léto, protože oni jsou nádherně vzdušné. A když je budete chtít potom nosit na ten podzim a zimu, tak si to můžete takhle skvostně podvlékat různými barvami. A tady podotýkám, že vždy bude vypadat lépe nějaká výrazná barva, protože tyto šaty mají výraz a jsou velmi, velmi vhodné pro zimní typ. Pro zimní typ tady máme ještě pár jiných kousků, všechno jsme si tentokrát sladili tak nějak do růžové, tak pojďme na to video. We'll be right back.
a jeho kombinace jsme viděli právě teď. A pojďme do těch teplých tónů. Pojďme do teplých tónů a pojďme si ještě zastavit a ukázat si, proč ty Hispanitas boty miluji. Nejenom, že mají nádherný slogan Joy is a choice, radost je volba, ale já je miluji pro pohodlí, protože tady stojíme prostě často celý den, někdy i 12 hodin od rána, kdy začneme dělat e-shopy až do večera, takže je to náročná práce, ale chceme vypadat dobře, chceme mít pěkné bodky na nohách a chceme je mít takhle propojené s šatníkem a prostě ráno jít na jistotu s tím, že vím, že to bude vypadat perfektně. Ukážu vám zblízka, nemůžete si osahat měkkost těch vstupních materiálů, které tam jsou, ale všechno to pruží, všechno je to měkoučké. Takže tyto tři složky obsahuje ta jedna bota, ta jedna podrážka, to je v ní a to je to, co dělá ty boty tak opravdu, opravdu pohodlné, s tím, že oni jsou měkonké, odpružené, takže i když budete chodit třeba po kočičích hlavách, protože my tady v obchodě máme takovou podlahu, která je ala cihelná, my jsme v hodně starém domě, takže tady je vlastně podlaha, jako byste stále chodili po nerovnostech, takže my poznáme, když máme na sobě prostě botu, která má tento Triflow program. V popisech vždy píši, když ta bota Triflow program má a teď jí má většina bot, tak vždy v popisech najdete vlastně Triflow a to znamená tuhle tu tabulku. A vidíte, že jsem se převlékla, že mám na sobě úplně něco jiného. A to je právě to kouzlo a variabilita těch možností. Tady si přijdou na své ženy, které jsou spíše, mají spíše teplejší podton, jsou spíše teplého typu. Právě proto, že svetřík je takový jakoby do zlatistá, do krémová, tričko s pufíkatým rukávkem, které je prostě tak ženské. Já jsem ráda, že se nám vrátily i tyhle ty niance. No a sukně, krešování, to milujete. Já takhle přiblížím ještě na kameru, protože vím, že to světlo třeba ne vždy ukazuje ty barvy správně. Takže tady opravdu je to jako zlatá sukně, která má ale takový až jako hnědavý podtón, až do té papájové, taková trošku oranžová v tom je cítit. Není vidět, ale cítit. Malinká technická. Jestliže se vám cokoliv líbí na těch videích, které teď pouštíme, tak já záměrně dole píši, o co se jedná, protože tento díl není ze všech kousků, které jsou nové, ale třeba teď jsem v kombinaci jedné firmy a druhé firmy. Esqualo už jste viděli, svetřík už najdete na našich stránkách www.lagabriela.cz a na těch videích já píšu svetr třeba i název Esqualo, nebo tam máte název prostě toho svetru, svetr třeba Joy. Takže abyste se lehce snadněji orientovali, když se vám nějaký ten setík líbí, protože když najdete na naše stránky, tak tam nahoře uvidíte jenom novinky. Ten svetřík tam nebude úplně posunutý nahoru, ale vlastně museli byste hledat Esqualo, svetry a tak dále. Takže stačí zadat do vyhledávání třeba svetr Joy a máte to. Takhle jsme to chtěli udělat, abyste se snadněji orientovali v těch outfitech a v těch celcích. A například další takový tip na to, jak si udělat kombinaci v teplých tónech, tak já si tady půjčím z výlohy figurínu, protože ta je úžasná. Mě hrozně baví ta možnost spojit právě tady svetřík třeba z Monary a šaty z Esqualo, když vám to takhle přiblížím a zvednu, tak vidíte, jak harmonicky to vypadá. A opět vidíme takový teplejší nádech do odstínu Camel a ten už se propojuje tady s botou, která je ve žluté, ačkoliv byste možná neřekli na první pohled, tak on tam ten podtón jakoby je, takže můžeme si dovolit dát i takovouto botu nebo potom lodičku v nugátovém odstínu. Takže hra tady s botama, hra s různýma kombinacema. Ti z vás, kteří se chtěli něco dozvědět, bylo pro ně důležité povídání o šatníku, tak si to shrneme, to znamená nepodceňovat obuv, s tím bych možná začala si vyskládat boty, dejte si i gelet na koberec, pod tu skříň třeba, jestliže máte koberce, tak si dejte i gelet, vyskládejte si tam všechny ty boty, vyndejte tu šatnu nebo ten šatník prostě někam jako dolů, všechno to utřete, navonějte. A skládejte to zpátky takhle po těch barevných kombinacích. Mám šatník jenom na tomto založený, mám ho takhle, jako bych řekla, úhledně a spořádaně, tak je to v pohodě, to nemusíte takhle dělat. Ale málo kdo ho má.
Já když jsem chodila kdysi po těch šatnách, šatnicích, tak sama dobře vím, že většinou je tam pelmel. Mám pelmel, schodím ho dolů, seřadím si ho podle barviček a možností, jak by se to dalo kombinovat. A takhle ho tam nahodím zpátky s tím, že pokud nevím, zapomínám, nepamatuju si, tak si klidně udělám foto. Všichni máte takové takzvané chytré telefony, které většinou můžete prostě nafotit a dát si do nějakého alba. Tak si dejte album šatna, nafoťte si to. Které boty, s kterou kabelkou, s kterým outfitem vypadají perfektně. No a potom ráno, když jste jako to v tom že nevíte, tak najednou si říkáte, no, mobil u snídaně, že a víte, najednou víte, protože už jste to jednou vymyslela, jenom si to prostě třeba nepamatujete. Takže to je takový malý fígl pro ty, kteří to mají třeba trošku složitější a nemají to tam hned. A ty z vás, které to samozřejmě jako baví a rozumí tomu a níňají se v tom a jsou prostě takové ty ženy, které si to užívají, tak ty tohle samozřejmě jako vynechají tuhle informaci. To je taková malá rada pro začátek, jak na tu šatnu. A ženy, které chtějí prostě se něco dozvědět, tak už vypínají. A ty, které by chtěly vidět ještě nějaké kousky zblízka, tak ty s námi zůstanou. Teď aktuálně na www.legabriela.cz už se spouští ty novinky, které jsou za mnou a já jdu blíže představit. Trička ze značky ZAPS. ZAPS je kvalita, ZAPS je krása, ZAPS je nádech elegance, prostě jsou skvělý, mám je moc ráda a jsou s námi od začátku. Takže před 7 lety jsme otvírali La Gabrielu na Ostrožné 38 a s nimi jsme otvírali, takže jsem velmi ráda, že jsou tady s námi stále. Dvě trička, které jsou totožné, ale vypadají jinak. Záleží, co máte ráda, jestli spíše ten střední kontrast, kde se vlastně hrajeme s těmi uzlíky, trošičku nádech takové Francie, nádech moře, mi to připomíná prostě takovou tu promenádu a vy jdete. Máte třeba kraťásky nebo kalhoty lněné, takže takový kousek mňam mňam. A vidíme, že je mírně transparentní, ale nebojte se, je to jenom mírně. To znamená, když tam budete mít tělovou podprsenku, nebude to vypadat špatně. Tmavě modrá, černá také ne. Tady vidíme, že je to tón v tónu, takže tady potom je změna, tady jsou takové jakoby písmenka, takže grafika. Obojí tunílek, obojí prostě zajímavě řešené rukávy a co říct, vzdušná krása je tady prostě, takže nádhera, nádhera. Basicové tričko, víte, basicových triček není nikdy dost, tady stovy jsou vždycky dobré ty výrobky, vždycky jsou skvěle padnoucí. Vidíme rolovaný okraj, vidíme mírné V, takové ale jemné, není úplně ostré, půlkulaté spodní vlastně zakončení, to znamená vzadu to má takhle ušito jakoby do obloučku, je to trošku něco jinak, velmi příjemný materiál. A když jsem u těch basiců a nechceme jít do černé, tak můžeme jít takhle do pudrové. Takže data. Data je název toho trička, protože data je nesmrtelná. Je tady s námi už nějaký ten pátek v různých barevných variantách. A za tu dobu, co jí máme, a to už je tak podle mě tři roky, v různých barevných variantách, tak neseděla tak 2-3 lidem. Takže prostě skoro téměř každý je z ní nadšený, protože ji mohou i ženy s větším poprsím. Pozor, mám v ruce 36, to znamená, kupujte skutečně o velikost až o 2 menší, než jste zvykle. Skvělý setík z modelu se značky Esqvalo, teda tyhle šaty najdete ještě v zelenkavé teď aktuálně. Co je na nich top, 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 tak jsou určitě ta ramena, kde je odkaz na to fashion, které sílí, sílí, sílí. A samozřejmě ženy, které ty ramena třeba potřebují pozvednout, tak ty jásají, že se nám ty ramení víc pávky vrací. Sukně ve sporty stylu, která je krásně vypracovaná, ona má i ty kapsičky prostě delikátně dolazené, takhle dodělané. Kapsy ve přední partii jsou normálně funkční na zip, takže zase, kdo je tento typ barevnostní, tak taková základovka, která se hodí absolutně na 1000 stylingů, ať už to teda stvrdíte eventuálně černou, zjemníme bílou, nebo dáme zelenou, která s růžovou krásně ladí. A to už se takhle to přiblížím, ať vidíte. Takže nádherná kombinace. A to už se dostávám k šatům, protože tyto šaty. Ženy, co milují šaty na tělo,
tak objednávejte, protože to je nádherný materiál, tričkový střih, zakryje ten uzlík trošičku partí bříška, takže kdybyste měli pocit, že se vám toto jako rýsuje, tak tady vlastně to schová krásně. Nádherný odstín a pozor, tady zase 38, já na videích mám na sobě 38 a to jsem obvykla 34, takže záleží na tom, jak máte ráda šaty, ale tyhle jsou hodně na tělo. A když jsem u šatu, tak vám ukážu ještě tento skvost zblízka. Bavlna, výstřih do V, takový přinechaný kimono rukáv, prostě v podstatě něco součástí toho střihu, kapsy na bočních partích, vzdušný materiál, ale je to bavlnka. A Včko prostě, které samozřejmě trošku protáhne tu postavu, ten krk. No a máme tady empír. Empír vždy protáhne nohy do nebes. Tady můžete dát například bomber z Monary, béžový. Můžete si tady pohrát, buď teda zjemníme a dáme světlou nahoru, anebo přidáme prostě modrou džísku, svetřík. Tam je hodně možností. A jsme u setíku, který už tak jako dýchá mořem. A to doslova, jsou tam prostě rybičky. Takže kdo miluje losos, kdo miluje meruňky, odstín prostě tady těch teplých podtónů, tak si užije i milovnice černé. Takže i já, která je zima, si nahoru může dát to černé tričko, tady co jsme měli před chviličkou. A vlastně trošičku to stmavím, tím pádem to mohu nosit pak i já. Ale ten kousek je vloženě vhodný pro, jako kombinačně pro teplejší typ. Ty kalhoty jsou velmi zvláštní, vy jste je viděli v černém provedení v předešlém díle, když jsme představovali Kiru v podstatě. A to jsou ty, které tady mají takhle vzdušné ty nožky. Takže kdo by si chtěl, kdo je spokojený s tou černou a chtěl by jít do barvičky, tak tady má ještě možnost jít takhle do černo lososa. Ono je to taková barvička, tam je i oranžová vlastně, takže můžete kombinovat pak napříč. Jedno tričko takové více do umění a druhé veselé, takové hravější, které vyloženě vychází z toho vzoru. Já nevím, jestli to tam bude takhle vidět, možná spíš takto. Takže vidíte, že my milujeme setíky, milujeme krásné věci. A hlavně chceme si to v tom šatníku co nejvíc zjednodušit a to bude možná právě tím, že mám 3 děti a ráno nemám příliš mnoho času na to vymýšlet, co na sebe. No a mně nezbývá, než se s vámi rozloučit. Loučím se s vámi, věřím, že jste si náš pořad užili. Aktuálně tedy na www.legabriela.cz jsou spuštěny všechny kousky, které tady byly nové. A ty, co úplně jako nové, jsou samozřejmě letošní, ale co nebyly v tomto díle úplně představeny jako nové, tak najdete podle názvu ve videu, to znamená stačí si opsat nebo ofotit, když se vám líbí nějaká kombinace a velice snadno ve vyhledávání, zadáním toho, co jsme tam napsali, tak vlastně najdete ten produkt, nemusíte dlouho sáhle hledat a lovit si ty kombinace. Víte, že my to prostě milujeme, ty rodinky, a ať už je to teda kompletní s těma bodkama a se vším. Děkuji, že jste sledovali náš pořad. Děkuji za všechny vaše objednávky. Mě velmi těší, že můžeme pro vás točit tento pořad a že vás stále nabíjíme a baví vás. Minule mi tady volala paní, možná se na nás dívá. A bylo to takové nečekané, že zvednete telefon a najednou vám někdo jako takhle od srdíčka poděkuje, je rád, že s váma mluví. Tak já děkuji vám, že jste a že se nebojíte říct, že vás bavíme. A příští čtvrtek v 18.00 opět na YouTube s La Gabrielou, Moda bez mola. A teď si už pojďte za moment užít ten víkend. Naschledanou. Get the
Get.